36 let žije Evropa v míru. Více než 30 let socialistické země úspěšně spolupracují. Ve vědě, technice, ve všech oborech lidské činnosti. To má pozitivní vliv na rozvoj celého socialistického společenství. V roku 1971, keď sa do Prahy schádzali delegáti 14. zjazdu komunistickej strany Československa a strana oslavovala 50. výročie od svojho založenia, 28. mája slávnostne otvorili Dom sovietskej vedy a kultúry. Sme přesvědčeni, že se Dům sovětské vědy a kultury stane místem věcných, tvůrčích styků sovětských a československých vědců, kulturních pracovníků, umělců, představitelů všech vrstev pracujících Československa a Sovětského svazu, které budou přispívat k vzájemnému duchovnímu obohacování našich národů, k úspěšnému uvádění výsledků socialistické vědy a kultury do života. Podpis Leonid Iljič Brežněv. Od slávnostnej vernisáže uplynulo 10 rokov. Za tento čas zorganizovali pracovníci Domu sovietskej vedy a kultúry spoločne s mnohými československými inštitúciami a podnikmi stovky a tisícky podujatí. Byla to celá přehlídka výstav, setkání, koncertů, konferencí a sympózií. Do Prahy přijíždějí Sergej Bondarčuk, Roman Karmen, David Oistrach, Arkádij Rajkin, Jurij Ozerov, Dimitrij Leliušenko a mnoho dalších. Jednotlivé oddělenia pracují samostatně. V troch tunajších knižniciach jsou k dispozícii nejrůznější časopisy a knihy vydávané v Sovětském zveze i odborná a vědecká literatura. I když v Praze je těžiště činnosti Domu sovětské vědy a kultury, jeho pracovníci udržují těsné kontakty s domy Československo-sovětského přátelství v Bratislavě a ve všech krajích Československé socialistické republiky. Filmy, ktoré tunajšia filmotéka požičiava zadarmo organizáciám Zväzu Československo-sovietského priateľstva, inštitúciám a klubom priateľov sovietského filmu, zhliadne ročne temer 2 milióny divákov. Specialisté pražské pobočky Institutu ruského jazyka Alexandra Sergejeviče Puškina seznamují naše pedagogy s moderními metodami výuky ruského jazyka a literatúry. Celá činnosť Domu sovietskej vedy a kultúry je súčasťou mnohostrannej spolupráce a najúžších kontaktov komunistických strán a národov Československa a Sovietského zväzu. Leonid Iljič Brežněv znovu navštívil Československo v roce 1978. Tehdy ve svém projevu řekl, když člověk navštíví přátele, doslova pokřeje. Práce je samozřejmě mnoho, ale ať je zatížení sebevětší, se soudruhy a lidmi stejného smýšlení se pracuje snadno a člověk se cítí dobře. Prvý úsek pražského metra byl v roku 1978 před dokončením. Pracovná iniciativa sovětských specialistů a našich kolektívů vyvrcholila v společný socialistický závazek. Trasu 1A otvorili v zkráceném termíně v augustě toho istého roku. Thank you.
přední kolektivy našich průmyslových závodů se v letošním roce zavazovaly ke zkracování termínů dodávek do Sovětského svazu na počest 26. sjezdu Komunistické strany Sovětského svazu. Pracovníci pražského závodu ČKD předali svoje závazky přímo do rukou sovětského velvyslance soudruha Alexandra Botvina. Všetky důležité stretnutia, predovšetkým z oblasti vedy a techniky, sa bezprostredne dotýkajú práce Domu sovietskej vedy a kultúry, prvého strediska v zahraničí, ktoré už vo svojom názve nesie slovo veda. Aj prvá medzinárodná kozmická posádka za svojho pobytu v Československu navštívila Dom sovietskej vedy a kultúry. Spolupráce to není jen moto jednotlivých akcí, ale organizátorský základ, bez kterého si vůbec nelze představit naši činnost, říkají pracovníci Domu sovětské vědy a kultury a dodávají. Bez partnerské spolupráce s československými soudruhy, se Svazem Československo-sovětského přátelství a dalšími organizacemi Národní fronty je naše práce nemyslitelná. Sieň družby, to je prehliadka histórie a tradícií dlhoročného priateľstva sovietskej a československej mládeže. Každý rok usporadúva Dom sovietskej vedy a kultúry okolo 3000 podujatí mimo Prahu. V domoch Československo-sovietského priateľstva sa usporadúvajú napríklad Dni sovietskej vedy a techniky alebo Dni kultúry. 300 výstav v krajoch navštevuje temer milión ľudí. Od slavnostní vernisáže uplynulo 10 let. Připomeňme si ještě jeden zápis z knihy hostů. Přejeme mnoho úspěchů Domu sovětské vědy a kultury v Praze jako důležitému středisku Československo-sovětského přátelství. Podpisy Gustáv Husák, Ludvík Svoboda, Lubomír Štrougal.